Vítejte u hlavní zpravodajské relace televize Šluknova, dnes s Davidem Leinerem a Krištofem Bémem. Šluknovským výběžkem se ve čtvrtek 18.1.2018 přehnal silný vítr. Na pozemku domova mládeže spadlo 7 stromů během 20 minut. Mezi studenty se rozmohl nelegální hazard. Začali se sázet o tom, za jak dlouho spadne další strom a který to bude. Dle našich informací si studenti přišli až na 10 korun. Teď něco na odlehčení. Náš vykutálený moderátor Ivo Rosák testoval naše studenty z všeobecného přehledu a také se zajímal, co z nabídnutých možností preferují. Dobrý den, jmenuji se Ivo Rosák a nacházíme se na internátu Střední lesnické a střední odborné školy ve Šluknově. Dnes se našich studentů zeptáme na pár otázek. Tak máme tady prvního studenta, prosím, krátce se představte. Zdravím, Alisa Šafránek. Jste připraven na náš krátký rozstřel? Samozřejmě. Tak, fotbal nebo soccer? Soccer. Billy Buster nebo Lady D? Lady D. Coca-Cola nebo Pepsi? Pepsi. Basketbal nebo Košíková? Nejvíce Košíková. Basketbal. Kopaná nebo fotbal? Fotbal. BMW nebo Audi? BMW. Pomeranč nebo Mandarinka? Pomeranč. Rusko nebo USA? Rusko. Havel nebo Masaryk? Tak tu bude to Masaryk, no. Soccer nebo Kopaná? Soccer. Drahoš nebo Zeman? Drahoš, a to nevím, to je, ty vole. Kytice nebo Kamasutra? Kamasutra. Havna nebo Želička? Želička. Svetr nebo mikina? No, to je ta mikina. 7up nebo Sprite? 7up. Řízek nebo hranolky? Řízek, to je maso. Jar nebo pur? Pur. Němčina nebo angličtina? Angličtina rozhodně ne. Sparta nebo Slavia? Tak to je moje, ty vole, já nevím. Sparta asi lepší, jo. Špatně. Oblíbený předmět? To bude sebeobrana. Oblíbený učitel? Pan Svoboda, výborně, protože je vtipný a je vtipný. Právě. Oblíbené jídlo? To bude sushi. Oblíbený hudební nástroj? To bude tohle. Oblíbený prostředek na vaření? To bude hrnec. Oblíbený příbor? To bude vidlička. Oblíbená část dne? To bude odpoledne. Děkuju, to je všechno. Tak dobrý den, máme tady dalšího čau, studenta. Čau. Jak se jmenujete? Já jsem Ana Faltová. Dobře, na úvod dáme pár odlehčujících otázek. Ano. Oblíbený předmět? Právo. Oblíbený učitel? Svoboda. Oblíbený jídlo? Palačinky. Dobře, přejdeme k rozstřelu to nebo to. Soccer nebo fotbal? Fotbal. Dolly Buster nebo Lady D? Lady D. Coca-Cola nebo Pepsi? Coca-Cola. Basketbal nebo Košíková? Je to stejný. Kopaná nebo fotbal? Fotbal. BMW nebo Audi? Audi. Pomeranč nebo Mandarinka? Mandarinka. Rusko nebo USA? Rusko. Havel nebo Masaryk? Havel. Phil Heath nebo Kai Green? Já nevím, kdo to je. Odpověz. Ten první. Jakub Prachař nebo Martin Picorauš? Ten první. Sprcha nebo Vana? Ten první. Kytice nebo Kamasutra? Kytice. 7up nebo Sprite? Sprite. Svetr nebo mikina? Svetr. Hovno nebo žehlička? Žehlička. Jar nebo pur? Co? Jar. Hašek nebo Jágr? Jágr. Ronaldo nebo Messi? Messi. Matony nebo Magnézia? Matony. Radši hovno v hlavě nebo hlavu v hovně? Já nevím. Vyber. Dobře, bereme hovno v hlavě. Okay. Němčina nebo angličtina? Angličtina. Vidra nebo bobr? Jakub Antoš. Výborně, tohle je vaše oblíbená pozice? Jo, miluji tuto pozici. Jak často se tady nacházíte? Po mně je dost často. Dobře, teď si dáme krátký rozstřel. Fotbal nebo soccer? Fotbal. Lady D nebo Dolly Buster? Lady D. Pepsi nebo Coca-Cola? Coca-Cola. Basketbal nebo Košíková? Basketbal. Kopaná nebo fotbal? Fotbal. BMW nebo Audi? Audi. Pomeranč nebo Mandarinka? Mandarinka. Rusko nebo USA? Spojené státy. Havel nebo Masaryk? Masaryk. Soccer nebo Kopaná? Soccer. Drahoš nebo Zeman? Drahoš. Phil Heath nebo Kai Green? Vůbec nevím. Jakub Prachař nebo Martin Picorauš? Martin Picorauš. Sprcha nebo Vana? Vana. Kytice nebo Kamasutra? Kamasutra.
Svetr nebo mikina? Mikina. Seven Up nebo Sprite? Sprite. Řízek nebo hranolky? Hranolky. Jar nebo Pur? Pur. Hašek nebo Jager? Jager. Ronaldo nebo Messi? Messi. Call of Duty nebo Battlefield? Battlefield. Matony nebo Magnézia? Magnézia. Němčina nebo angličtina? Angličtina. Sparta nebo Slavie? Slavie. Vidra nebo Bobr? Vidra. Dobrá, tady teď pár krátkých otázek. Oblíbený předmět? Právo. Oblíbený učitel? Pan učitel Ječo. A proč tak? Protože je velmi vtipný a vzdělaný muž. Radši lopatkou mezi kulky nebo kulkou mezi lopatky? Kulkou mezi lopatky. Kdyby si měl dvě židle, na jedný by bylo dildo a na druhý dort a na jednu si musel sednout a druhou sníst, jak by si učinil? To je velmi záludná otázka. Asi bych si sednul na dort. Jo. Já bych si to dildo položil na stranu a pak snědl ten dort. To mě nenapadlo. Jak bys to oslovil holku? Ahoj kočičko. Výborně. Jak často se jmenujete? Jednou denně. A to je kolikrát za den? Jednou. Výborně, děkuju. Máte rád lvy? Miluji olivy. Říkal jsem lvy. Lvy? Já jsem rozuměl olivy. Pane bože. Lvy miluji lvy. Jo. Vaše základní škola se jmenovala jak? Zešu České mládeže. A ta předtím? Zešu Vinařská. Veslavská? Vinařská. Dobře, vy jste vesloval? Ano, vesloval. Závodně? Ano. Byl jste dobrý? Ne. Máte nějaký úspěchy? Ne. Byl jste v dobrém týmu? Ne. Takže vy jste byl nejhorší z nejhoršího týmu? Ne, tak úplně. No tak popravdě. Byl jsem před poslední z nejhoršího týmu. Dobře, to se taky počítá. Děkuji, naschle. Máme tady dalšího studenta. Prosím, představ se. Ahoj, já jsem Tomáš Holič. Jak se dnes máš? No, docela to jde. Je venku zima? No, velice. Začneme pár novolňujícími otázky. Oblíbený předmět? Právo. Oblíbený učitel? Samozřejmě tam třídní. Oblíbené jídlo? Segidní. Dobře, teď si dáme rozstřel to nebo to. Fotbal nebo soccer? Fotbal. Dolly Buster nebo Lady D? Lady. Coca-Cola nebo Pepsi? Coca-Cola. Basketbal nebo košíková? Basket. Kopaná nebo fotbal? Fotbal. BMW nebo Audi? BMW. Ne. Pomeranč nebo mandarinka? Mandarinka. Rusko nebo USA? USA. Masaryk nebo Havel? Masaryk. Soccer nebo Kopaná? Na to už jsi ptal? Neptal. Kopaná. Drahoš nebo Zeman? Drahoš. Phil Heath nebo Kai Green? Co? Odpověz. Já nevím na co. Phil Heath nebo Kai Green? Třeba Kai to je... Já nevím. Jako Prachař nebo Martin Picerauš? Prachař. Krysa nebo myš? Krysa. Potkan nebo myš? Potkan. Krysa nebo Potkan? Potkan. Kytice nebo Kamasutra? Kamasutra. Svetr nebo mikina? Mikina. Seven Up nebo Sprite? Sprite. Jar nebo Pur? Jar. Řízek nebo Smažák? Řízek. Radši máš běhací kolo v koleci nebo běhací kolo po bytě? Běhací kolo po bytě. Ronaldo nebo Messi? Messi. Hašek nebo Jager? Jager. Call of Duty nebo Battlefield? Call of Duty. FIFA nebo NHL? FIFA. Němčina nebo angličtina? Angličtina. Sparta nebo Slavia? Sparta, jasně. Špatně. Vidra nebo Bobr? Vidra. Lopatkou mezi kulky nebo kulkou mezi lopatky? Počkej. Kulkou mezi lopatky. Dobrý. Máme tady dalšího studenta, prosím představte se. Dobrý den, já jsem Martin Trpka. Jen tak na úvod, dáte mi svého výsuk nebo dáte mi svého výsuk? No tak, klidně. Dobrý, děkuju. Takže, začneme krátkým rozstřelem. Krátkým, je docela dlouhý. Fotbal nebo soccer? Fotbal. Dolly Buster nebo Lady D? Dolly. Řízek nebo Smažák? Řízek. Sprcha nebo Lana? Lana. Havel nebo Masaryk? Asi Havel. Jar nebo Pur? Jar. Ronaldo nebo Messi? Asi Ronaldo. Hovno nebo Žihlička? Žihlička. Kšandy nebo Tanga? Kšandy. Soccer nebo Kopaná? Kopaná. Kopaná nebo fotbal? Fotbal. Audi nebo BMW? Mercedes. Mercedes, ano. Call of Duty nebo Battlefield? Battlefield. Sparta nebo Slavia? Nekoukám na fotbal. Sparta nebo Slavia? Fajn, Slavia. Výborně. Vidra nebo Bobr? Vidra. Seven Up nebo Sprite? Sprite. Výborně. Prosím. Oblíbený předmět? Angličtina. Oblíbený učitel? Tak samozřejmě, pan Rachel. Oblíbená škola? Tak Šluknov, že? Oblíbené jídlo? Já nevím, cokoliv. Oblíbené jídlo? Já nevím. Oblíbené jídlo? Rajska třeba. Oblíbená část pokoje?
Postav. Oblíbená část vašeho těla. Ruka. Oblíbená část oblečení. Nohy. Oblíbená část radiátoru. Já nevím. Děkuji. Nyní bude následovat všeobecný přehled. Kdo byl první český prezident? Tomáš Garrigue Masaryk. Co se stalo roku 1968? Nevím. Kdy začala první světová válka? 1914. Kdo je patron myslivců a lesníků? Svatý Hubert. Kdo je starší, Miloš Zeman nebo Arnold Schwarzenegger? Miloš Zeman. Kolik z 50 nejvyšších hor leží v Ázii? Tolerance 9. 20. Kdo napsal Kytici? Karel Jaromír Erben. Jaký podtitul má film Pulp Fiction? Nevím. Která krevní skupina je nejrozšířenější? Bčko. Co je džembe a kongas? Nevím. Kdo byl první český prezident? Havel. Co se stalo v roku 1968? Přijeli Sověti. Kdy začala první světová válka? 1914. Kdo je patron myslivců a lesníků? Svatý Hubert. Jaký je největší bod Česka? Sněžka. Kdo je starší, Miloš Zeman nebo Arnold Schwarzenegger? Miloš Zeman. Kolik z 50 nejvyšších hor leží v fázi? Tolerance 9. 49. Kdo napsal Kytici? Eben. Jaký podtitul má film Pulp Fiction od Quentina Tarantina? Historiky z podsvětí. Která krevní skupina je nejrozšířenější? Nula. Co je džembe a kongas? Cože? Co je džembe a kongas? Nemám tuši. Zeman nebo Schwarzenegger? No tak rozhodně Zeman. Kolik z 50 nejvyšších hor leží v Ázii? Tolerance 9. Nevím, žádnou. Je to je. Typni. Já nevím, pak nevím. Typni. Tak já třeba dám Kilimandžáro. Kolik z nejvyšších hor leží v Ázii? Jo, takhle to nečíš, tak počkej. Tak 3. Kdo napsal Kytici? Erben. Jaký podtitul má film Pulp Fiction? To jsem neviděl, nevím. Která krevní skupina je nejrozšířenější? Tak Ačko, A+. Co je džembe a kongas? Nehudební nástroje. Ty vole, dobrý. Co se stalo roku 1968? Já nevím. Jak chápu se to jich válet. Kdy byla první světová válka? Kdy začala? První? 1800... něco. Kdo je patron myslivců a lesníků? Teda, nevím. Jaký je nejvyšší bod Česka? To je Sněžka. Kdo je starší, Zeman nebo Schwarzenegger? Ty vole, Zeman ne, asi, ne, Schwarzenegger. Kolik z 50 nejvyšších hor leží v Ázii? Tolerance 9. 9. Kdo napsal Kytici? No, to je ta božená psa. Jaký podtitul má film Pulp Fiction? Cože? Jaký podtitul má film Quentina Tarantina Pulp Fiction? Mario. Která krevní skupina je nejrozšířenější? B+. Co je džembe a kongas? Co já vím, ty vole. A poslední otázka. Jak rychle letí 2-litrová flaška 7-upu z výšky 3. patra? Konkrétně 55 km za hodinu. Vhodně, první otázka správně, děkuji. Nyní jste viděli reportáž o přehledu znalostí našich studentů střední lesnické a střední odborné školy Šluknov. Následovat bude video od našeho fanouška, který natočil, jak vypadá okolí Intru po dezolátní Vichřici. Katastrofální stav. Boom. The thing goes grrr. Shingeki no Kyojin. Prosíme pozor, máme tu naléhavou zprávu pro studenty střední lesnické a střední odborné školy Šluknov. Každé pondělí od 18.30 se koná kroužek sebeobrany. Prosíme zájemce o přihlášení u pana Jiřího Svobody.